Milí posluchači, je středa 5.7.2023 a máme zde dva dny svátku 5. a 6.7. Já vám pustím minutku Tomia Okamuru, předsedu SPD, v převzatém pořadu z jeho YouTube profilu, kde o těchto svátcích mluví. Připomínáme si svaté Cyrila a Metoděje i mistra Jana Husa, kteří hájili zájmy našeho národa a naši nezávislost. V tomto týdnu oslavíme dva významné státní svátky. 5. červenec je dnem příchodu slovanských věrozvěstů, svatého Cyrila a svatého Metoděje, na naše státní území. Jejich posláním bylo nejen šíření křesťanské civilizace, ale rovněž vytvoření vlastní na říši nezávislé církevní organizace a šíření slovanské vzdělanosti. Jejich historická mise tedy měla i velký politický význam, jelikož významně posilovala naši národní a státní svrchovanost a nezávislost na západní franské, tedy německé, říši usilující o podmanění českých území. Zůstaňme věrni odkazu těchto věrozvěstů. 6. července si připomeneme smutné výročí upálení mistra Jana Husa v německé Kostnici. Šlo o politickou vraždu a popravu odvážného člověka, který ani tváří v tvář smrti neodvolal názory, o jejich správnosti byl přesvědčen. Jan Hus byl významný učenec a kněz, který tvrdě kritizoval excesy tehdejší církevní a světské moci. Jan Hus byl rovněž významný český vlastenec, který se podílel na přerodu tehdejší Karlovy univerzity z německé na především českou vysokou školu. Kázal i psal v češtině a kodifikoval český pravopis. Vzpomeňme s úctou a pokorou tyto velké postavy českých národních a státních dějin. A nyní si povíme něco z italského tisku, něco zase jiného. Třeba o sportu, ale nejenom o sportu. Zase se nám tam objevuje ta zázračná rouška, náhubek. Říkejte tomu, jak chcete. Nyní se dívám, jaké zprávy rezonují v italských denících. Tak například dneska novinář Claudio Romiti napsal o Tour de France. Jeho nadpis je přesně tento. Šílenství na Tour de France. Stále se používají roušky. Organizátoři připravili dokument rozeslaný všem týmům. Povinnost FFP2 je zpět. Takže, jak vidíte, šílenství pokračuje. Proto se i Tour de France, jednoznačně nejvýznamnější etapový závod světové cyklistiky, jednostranně rozhodla oživit slávy virového teroru. A o tom všem informuje většina sportovních novin, které se zaalpskou akcí zabývají. Mezi nimi mě však zaujal článek zveřejněný na oasport.it, ve kterém jakoby se vrátil v čase, píše Romiti. Mýlit se je lidské, říká novinář, který článek napsal. Vytrvat je ďábelské. No, mnoho pozitiv na COVID-19 bylo bohužel skutečnými protagonisty letošního Giro d'Italia, Corsa Rosa, ochromovaná každodenními výjezdy, včetně mistra světa a Malia Rosa, tedy růžové triko, až do 9. etapy Remka Evenepoela. Z tohoto důvodu organizátoři Tour de France podnikli kroky, aby zabránili narušení závodu. Stručně řečeno zopakujíc, že na mezinárodní úrovni již neexistuje žádná povinnost. Zodpovědní Grand Boucle vypracovali protokol, ve kterém je důrazně doporučeno nosit ďábelské masky FFP2. Fabrice Tiano, tiskový mluvčí Tour de France,
to vysvětluje vyčerpávajícím způsobem. Požádáme všechny přítomné v prostoru projezdce, aby si to nandali. V souvislosti s těmito opatřeními neexistují žádná zdravotní ustanovení Mezinárodní cyklistické unie. Žádné nejsou ani v zemích, kterými budeme projíždět, ve Španělsku a samozřejmě ve Francii. Neexistuje žádná národní ani evropská směrnice, která by vyžadovala, aby byla komunita testována každý týden. Toto je čistě tour pravidla, potvrzená týmy a Mezinárodní cyklistickou unií. Nakonec vysvětluje, že přísný požadavek se bude týkat pouze cyklistů a profesionálů s výjimkou, bohu dík, diváků u silnice a uzavírá Tiano takto. Požádáme vás, abyste si nasadili masku, jakmile bude závodník poblíž, to znamená v týmových padocích, tam, kde se budou vést rozhovory, média, hosté nebo hostesky, ti budou mít masku. Budeme také důrazně povzbuzovat lidi, aby respektovali nošení obličejové masky, pokud rozhovory probíhají v hotelu závodníků, i když to není oblast Amaury Sport Organization. Nyní s hořkostí poznamenáváme, že téměř 4 roky po začátku jedné z nejkolosálnějších kolektivních pošetilostí v moderní historii, ve které byla zavedena opatření magického typu, jako je použití výše uvedených masek k zablokování triviálního viru, naprostá většina jedinců stále trvá na podobných liberticidních nesmyslech vydávaných za inteligentní preventivní opatření. Takže takto se vyjádřil Romíty. To vše bohužel znovu dokazuje, že vakcína proti lidské idiocii ještě nebyla vynalezena. Na druhou stranu je třeba konečně připomenout, že jsme dopadli hůř. Po dobu nejméně 2 let bylo ve všech italských závodech požadováno běžet prvních 500 metrů závodu téměř přidušení se stejnými maskami s dlouhou životností. Takže Claudio Romiti dnes 5. července napsal o tomto dalším pokračování šílenství, co se týče roušek a masek nebo respirátorů. Co se týče místních zpráv, tedy v Itálii, tak večer například proběhla zpráva, že se udál hackerský útok na neapolskou nemocnici a bylo požadováno výkupné. To není žádná novinka, stalo se to i například ve Venetu před rokem, na konci roku 2021, začátku roku 2022. No a máme tady další zprávy, jako například, že byla otevřena Berlusconiho závěť před svědky, takže to se bude probírat jistě v příštích dnech. A tak dále. My se podíváme na údaje, co se týče nelegálních migrantů, jelikož to je stále aktuální informace. Takže ke dnešnímu ránu, tedy k 8. hodině raní 5.7.2023 od 1. ledna, za toto období to je, připlulo 66 741 migrantů nelegálním způsobem připlulo, jelikož se samozřejmě jedná pouze o migranty, kteří připluli přes moře. Minulý rok za stejné období to bylo 29 670 a v roce 2021 to bylo 21 739. Takže vidíte, že toto číslo je stále vysoké. Můžeme se podívat
tento měsíc, kolik jich za těch 5 dní připlulo, tak je to 1216. Máme tady 4. To jich připlulo v ten den 617, jinak každým dnem okolo 200 a nebo třeba nejméně to bylo 3. 45 a 2. 70. 1. to bylo 235 a 5. 249. No, nicméně vidíte to, že to furt pokračuje, stále to pokračuje a uvidíme, jak to bude dále, jelikož je léto, takže bývá i na to lepší počasí, lepší podmínky. Nicméně v červnu jich připlulo 15 170 a jen pro zajímavost, minulý rok jich v červnu připlulo 8 152 a v roce 2021 jich připlulo v červnu 5 840. Takže tady oproti minulému roku je velký skok. 8 152 minulý rok, 15 170 tento rok, a to pouze v červnu. Máme tady stále vedoucí příčku, co se týče národností, od pobřeží Slonoviny. To je velká zajímavost, protože většinou do minulého roku vedli příčku Tunisané a byl tam Egypt a tak dále. Nicméně teď už tady máme takovejch, bych řekla, 7 měsíců popředí, tedy příslušníky pobřeží Slonoviny. Za nimi je Guinea a až třetí je Egypt. Pak následuje Bangladeš, Pákistán, samozřejmě Tunisko, Sýrie, Burkina Faso, Kamerun, Mali a zbytek je tedy ostatní, jsou ostatní veškeré možné národnosti. No a když jsme zde mluvili o migrantech, o nelegální migraci, o imigraci jako takové, tak samozřejmě s tím jsou spojena určitá rizika. Samozřejmě jsou to lidé, kteří mají naprosto jiné zvyky a návyky. Já jsem vám četla seznam zemí, odkud nejvíce přijíždí do té Itálie, přes moře připlouvají. No a když se podíváme na mezinárodní scénu, tak tady máme samozřejmě aktuality z Francie, co se týče řádění ve Francii. No a vy jste to mohli slyšet i například právě od Tomia Okamury, když už si zde pouštíme jeho záznamy z YouTube, tak zde je záznam, který publikoval na svém profilu 3.7. Takže nyní si poslechneme informace z tohoto pondělí. Řádění imigrantů ve Francii je důsledkem politiky multikulturalismu a masové imigrace. Francouzská policie se po několikadenní a dosud nekončící sérii násilných demonstrací spojených s masivním ničením majetku po celé Francii, tak policie se v této souvislosti bouří a žádá důrazný postup proti škůdcům a zdivočelým hordám, tedy migrantům z arabských a afrických zemí. Přitom právě přijímání takových migrantů do Evropy odsouhlasila minulý měsíc na jednání v Evropské unii Fialova vláda, konkrétně ministr vnitra Vít Rakušan z Hnutí STAN. Hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu, která říká jasné ne migraci z afrických a arabských zemí do České republiky a odmítáme jakoukoliv nelegální migraci a říkáme jasné ne islámu v naší zemi. Hnutí SPD prosazuje nulovou toleranci nelegální migrace. 17-letý mladík alžírského původu,
který jel minulý týden sportovním vozem vysokou rychlostí v Nanterre u Paříže v pruhu vyhrazeném pro autobusy, po střelbě policisty zemřel. Přiměřeno zákroku policisty se vyšetřuje, nicméně jeho smrt spustila ve Francii násilné protesty, které trvají již týden. Výsledkem je zatím 80 zraněných policistů, 30 vypálených radnic, tisíce zatčených a zadržených, vyrabované obchody, včetně obchodů se zbraněmi, auta v plamenech. Nasazeno bylo 45 tisíc policistů a příslušníků pořádkových sil a prezident Emmanuel Macron dokonce zvažuje v zemi vyhlásit výjimečný stav. Pro celou Evropu je to další silné varování, co může způsobit nezvládnutá masová migrace z jiných civilizačních okruhů. Migrace těch, kteří nechtějí žít podle principů a pravidel zemí, do kterých přišli. Jedná se o osoby žijící převážně na sociálních dávkách, které ve Francii nikdy nic nevybudovaly. Vláda Petra Fialy z ODS se v rámci podpory migrace chová podobně a současná situace ve Francii by pro ně měla být jasným varováním. Hnutí SPD říká jasně, nulová tolerance nelegální migrace. Dva největší francouzské policejní odborové svazy, které zastupují přibližně polovinu policistů, zveřejnili prohlášení, v němž důrazně vyzývají k razantnímu postupu proti škůdcům. Policie dnes bojuje, protože jsme ve válce, zdůraznili odborové svazy Aliance Police Nationale a UNSA Police. Podle policie již nestačí o klid žádat, ale je nutné jej vynutit. Naši kolegové, stejně jako většina občanů, už mají plné zuby toho, aby trpěli diktátem této násilnické menšiny. Zítra se postavíme na odpor a vláda si toho bude muset být vědoma. Varovali ve svém prohlášení policejní odbory. Podle prohlášení už není čas na odborářské akce, ale na boj proti těmto škůdcům, které dokument označuje také jako zdivočelé hordy. Násilné nepokoje v řadách migrantů vypukly poté, co právě policista zastřelil 17-letého muže severoafrického původu z Alžírska, arabského původu z Afriky, který neuposlechl výzvy policejní hlídky a znovu se rozjel, přitom jel autobusovým pruhem vysokou rychlostí. No a protesty pokračovaly i v noci na dnešek. Nasazeno bylo, jak jsem říkal, 45 tisíc policistů a jen během uplynulé noci bylo zapáleno 297 vozidel a založeno 352 požárů na veřejných komunikacích. Terčem útoku se stala policejní stanice i četnická kasárna. Při zásahu v podzemním parkovišti na pařížském předměstí Saint-Denis zemřel 24-letý hasič. No a co se týče dalších informací z hlediska migrantů, tak zde máme různé nové články, nadpisy, jako například summit unijních lídrů skončil bez dohody o migraci. Proti se postavili Orbán a Morawiecki. A zde se na svém facebookovém profilu Tomio Okamura vyjádřil takto. Díky statečnému postoji Polska a Maďarska skončilo zatím bez dohody setkání lídrů členských zemí EU, na kterém chtěli ostatní státy EU definitivně odsouhlasit povinné přijímání nelegálních afrických a islámských migrantů do jednotlivých členských států EU nebo placení vysokého výpalného za každého odmítnutého migranta. To před třemi týdny v Bruselu o nás, bez nás, odsouhlasil za Českou republiku ministr vnitra Vít Rakušan a vlastizrádný premiér Petr Fiala z ODS. Po tomto setkání ještě skritizoval Polsko a Maďarsko za to, že se postavili proti této dohodě. Podle Fialy jdou obě země proti zájmům České republiky. Fialova vládní pětikoalice není českou vládou, to jsou zaprodaní kolaboranti. Takto se vyjádřil na svém facebookovém profilu předseda SPD Tomio Okamura. Bohužel je to tak, všichni vidíme, kam nás tato vláda vede a jak se stará o český národ. Další informace z YouTube Tomia Okamury. Zde.
Fialova vláda má další neslavný rekord. Dluh vládních institucí České republiky poprvé přesáhl magickou hranici 3 bilionů korun. Dnes to zveřejnil Český statistický úřad. Dluh stoupl jen v letošním prvním čtvrtletí meziročně o astronomických 415,3 miliardy korun na 3,99 bilionů korun. Míra zadlužení České republiky stoupla ze 42,8% hrubého domácího produktu, takzvaného HDP, na 44,5%. Pojďme demokraticky ukončit škodlivou Fialovu vládu. Je to protinárodní vláda. Hnutí SPD chce být v příští vládě a škodlivá rozhodnutí Fialovy vlády zrušíme. A nyní si dáme pár písniček. Kat i generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout, slova psychopatů prohlédnout. Žízeň po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žrádlem, do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou, vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou,
mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Už ani korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, mír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, my chceme mír. Máme šílence ve vládě, stali jsme se kolonií. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. Vláda chce válku, my chceme mít. Se jen můžou smát, všichni se kolem ptají, jak můžou v noci spát, když na rukou krev mají. Vláda chce válku, my chceme mít. Tažení. Brzy se pánům vymstí, lásku nemůžou porazit. A nyní si přečteme něco z Gatestone institutu. Džihad OSN proti Izraeli, to je článek, který napsal Bassam Tawil 2. července 2023. Organizace Spojených národů přejala ošklivý zvyk mnoha Palestinců házet na Izrael vinu absolutně za všechno. Obvinění proti Izraeli je celá škála od vykonstruovaných nařčení z apartheidu, klimatického apartheidu, vodního apartheidu,
porušování práv žen. Izrael je jedinou takto obviňovanou zemí v regionu. Přitom je obklopen islámskými fundamentalistickými režimy. Přes únosy a vraždy až po odebírání orgánů palestinským dětem. Tím, že OSN zvažuje přidání Izraele na svoji černou listinu, zprávu děti a ozbrojené konflikty v roce 2023, se OSN, která se zdánlivě zabývá ochranou lidských práv, zvrhla v organizaci šířící falešná bulvární obvinění. Návrh rezoluce OSN bizarně bez důkazů obvinuje Izrael z náboru 3 nezletilých Palestinců jako lidských štítů a bojovníků a z dalších trestných činů, které delegace Izraele při OSN označila jako podivná, extrémní a neobvyklá obvinění a zároveň prohlásila, že žádné takové případy se nestaly a že tato tvrzení jsou nepravdivá. Jedním z lídrů této horlivé, nespravedlivé snahy přidat Izrael na černou listinu OSN je křesťanská humanitární organizace World Vision International, která poslala otevřený dopis, podepsaný dalšími 18 nevládními organizacemi, adresovaný generálnímu tajemníkovi OSN Antonio Guterresovi. V němž zopakovala falešná a urážlivá obvinění Izraele týkající se náboru dětí. Kromě toho, že si tato evangelikální misionářská organizace vykládá historii protiizraelsky, přirovnání Izraele Hitlerově armádě a že je jeden z jejich manažerů zapojen do financování Hamásu, je mezi signatáři jejího otevřeného dopisu i organizace Human Rights Watch, která se podílela na notoricky známé zprávě obvinující Izrael z apartheidu a zločinů proti lidskosti. Otevřený dopis si také stěžuje, že izraelské vládní síly nebyly nikdy uvedeny v přílohách, známých také jako Černá listina, a říká, že na tento seznam by měly být přidány jak palestinské ozbrojené skupiny, tak i izraelské vládní síly. Je zajímavé, že Izrael je doporučen k zařazení na černou listinu, zatímco palestinské a iránské ozbrojené skupiny jakoby neexistovaly. Když se jí to zrovna hodí, tak se palestinská samospráva distancuje od svého ozbrojeného křídla Fatahu a dalších teroristických skupin. Zároveň je ale neoficiálně podněcuje k násilí a dokonce i ke genocidě. Řeč je zde o palestinské samosprávě, ovládané vládnoucí frakcí Fatahu v čele s Mahmudem Abbasem, nikoli Hamásem nebo palestinským islámským džihádem. Všechny nevládní organizace, které podepsaly tuto petici generálnímu tajemníkovi OSN, citují dokument Důvěryhodný seznam. Doporučení pro výroční zprávu generálního tajemníka za rok 2023 o dětech a ozbrojených konfliktech, který zveřejnila nevládní organizace Watchlist on Children and Armed Conflict, dále jen Watchlist. Není jisté, jak nevládní organizace Watchlist toto vlivné postavení u OSN získala, ale očividně se všechny ostatní nevládní organizace vítězně šklebí nad nominací Izraele do letošního žebříčku hanby, plného zemí, v nichž jsou znásilňovány děti a kde vládnou vojenské junty. Organizace Watchlist tvrdí,
že ke svým závěrům dospěla výhradně prostřednictvím zkoumání různých veřejně dostupných zpráv s cílem podepřít fakty tvrzení obnažená ve svém politickém prohlášení. To znamená, že Watchlist neposlala nezávislé odborníky, aby ověřili tvrzení silně protiizraelsky zaujatých nevládních organizací, které tyto zprávy poskytly a jejichž živobytí závisí na udržování krize. Oficiální obvinění zní: Izrael, lomítko, okupovaná palestinská území. Izraelské vládní síly zabíjí, mrzačí a útočí na školy a nemocnice. Zdá se, že na vměstnání Izraele do některých těchto definic bylo vynaloženo mnoho intenzivní práce. Nevládní organizace NGO Monitor k tomu poznamenala. Ve zprávě je primární příčinou mrzačení dětí izraelskými silami slzný plyn. Více než 50% incidentů. Slzný plyn se ve zprávě z roku 2019 také specificky objevil v sekci Izrael. V tomto roce zpráva generálního tajemníka označila vdechnutí slzného plynu jako zranění odlišné od zmrzačení. Na tiskové konferenci v červenci 2019 zvláštní představitelka OSN pro děti a ozbrojené konflikty Virginia Gamba uznala toto rozlišení a uvedla, že její úřad se chystá prozkoumat rozšíření definice zmrzačení tak, aby zahrnovala i slzný plyn. Pokud jde o izraelské útoky na školy a nemocnice, je dobře podloženo verbálním a videomateriálem, že nebyl vzat v úvahu fakt, že ve světě Hamásu jsou nemocnice, velitelská centra, sanitky jsou transportní vozidla a medici jsou lidské štíty, což je zjevné porušení mezinárodního práva. V reakci na hrozbu, kterou toto představovalo pro izraelské obranné síly, IDF, opakovaně varovali nemocniční personál, palestinské úředníky a mezinárodní humanitární organizace, včetně Světové zdravotnické organizace, aby jednali a zabránili využívání nemocnic k vojenským účelům. 23. července 2014 poté, co si ověřili, že nejsou přítomní žádní civilisté, IDF zaútočili na areál a teroristy v areálu nemocnice, aby tuto hrozbu odstranili. Izrael je všeobecně schválen za svoji bezprecedentní snahu zabránit civilním obětem a jakýmkoliv nevyhnutelným úmrtím, dokonce i teroristů a bojovníků. Izrael za porušení této politiky stíhá dokonce i své vlastní vojáky. Naproti tomu indoktrinace dětí terorismem ze strany Hamásu a palestinského islámského džihádu již od jejich raného dětství je tak dobře zdokumentována, že je nesporná. Vymývání mozků, které provádí palestinská samospráva Mahmúda Abbase, je stejné jako o něco diskrétnější, přesto je palestinská samospráva soustavně prezentována jako údajně umírněná tvář palestinského boje, jako by se palestinská samospráva více zabývala právní a diplomatickou úsilím. Abbasova prohlášení k jeho voličům v oficiální televizi palestinské samosprávy, ale bohužel
zanechávají dramaticky odlišný dojem a od jeho prohlášení v anglicky mluvících médiích. Oslavujeme každou kapku krve prolité pro Jeruzalém, prolité pro Aláha, dáli Aláh. Každý mučedník se dostane do ráje a všechny raněné Aláh odmění. S astronomickými mezinárodními finančními dary, které každý rok přičtou prostřednictvím bezpočtu nevládních a humanitárních organizací pod palestinskou kontrolu, se nelze vyhnout myšlence, že chudoba mezi tolika Palestinci, zejména v uprchlických táborech, není ničím jiným než žádoucím a uměle vytvořeným efektem a výsledek, řekněme, pochybné vlády. Kombinace intenzivní indoktrinace k nenávisti a teroru v raném dětství s beznadějnou deprivací jsou záměrným receptem na terorismus. V uprchlických táborech kontrolovaných palestinskou samosprávou se dospívající podávají uměle vytvořené beznaději s propagovaným uctíváním hrdinů mučedníků. Nezaměstnanost a frustrace jsou tady vysoké. Chceme se stát Aláhovými mučedníky až do hrobu, ničím jiným. Nechceme se ženit ani pracovat. Chceme se dostat přímo do hrobu, nic jiného. Fotografie těchto mrtvých dětí podněcují dary ze soucitu. Miliardy tečou a palestinští představitelé, jejich rodiny a jejich přátelé si užívají luxusní život na úkor svých vlastních lidí. To vše ve jménu palestinské věci a boje proti Izraeli. Na seznamu organizací podporujících přidání Izraele do zprávy OSN o dětech a ozbrojených konfliktech je i nevládní organizace Defense of Children International Palestine, která zavádějícím způsobem svaluje vinu za smrt nezletilých teroristů na Izrael. Web této organizace pravidelně obsahuje standardní fotografie dospívajících, například 17-letého Mahmouda Majeda al-Aidiho, s tvrzením, že jsou oběti izraelské agrese. A potom se ale objeví fotografie toho samého teenagera s automatickou puškou a to již tak nevinně není. Nikki Haley jako velvyslankyně USA při OSN bědovala v roce 2018 nad osudem palestinských dětí. Každý, komu skutečně záleží na dětech v pásmu Gazy, by měl trvat na tom, aby Hamas okamžitě přestal používat děti jako potravu pro děla ve svém konfliktu s Izraelem. Je to prostě otázka lidskosti. Tím, že tolerujeme barbarskou praxi lidských štítů, prohrává sama lidskost. Prakticky všechny nevládní organizace zabývající se ochranou dětí, které podporují poslední rezoluci OSN, kritizující Izrael, deklarují svou neochvějnou podporu psychosociální pohodě a všem dalším myslitelným potřebám palestinských dětí, přičemž zcela ignorují potřeby izraelských dětí traumatizovaných palestinským terorem. Žádná z těchto domnělých organizací na ochranu dětí nevolá k zodpovědnosti palestinské skupiny za terorizování dětí v Izraeli, za raketové útoky na mateřské školky. Žádná z nich nepomáhá rozšířit dostupnost protiraketových krytů na izraelských dětských hřištích a bezpečnostních bariér na autobusových zastávkách na obranu proti nájezdům aut a ani neposkytuje poradenství traumatizovaným dětem terorizovaným po celé Izraeli raketovými a teroristickými útoky. Je třeba si položit tuto otázku. Jde zde skutečně o pohodu dětí, nebo jde o démonizaci Izraele,
jediné demokratické země v regionu, která skutečně dodržuje lidská práva a tím ohrožuje okolní represivní diktatury. Je toto jádrem pudla? Hlavní australský politický analytik Aaron Shapiro shrnul velkou část problému takto. Nelze uvažovat o cynickém vykořisťování palestinských dětí palestinským nacionalistickým hnutím, aniž bychom si uvědomili, že mezinárodní nevládní organizace, které tvrdí, že jednají ve prospěch dětí, často toto vykořisťování podporují tím, že tuto praxi odmítají kritizovat. Nikde to není zjevnější než v případě nevládní organizace Defense of Children International Palestine, která je podle organizace NGO Monitor úzce propojená s Lidovou frontou pro osvobození Palestiny. Pokud jsou práva palestinských dětí chráněna stejným způsobem jako děti kdekoliv jinde, jak by měla být, tak musí politizace této otázky skončit. Odpovědnost palestinských rodičů a vlády za výchovu a vzdělávání dětí bez podněcování nenávisti a jejich odpovědnost za dohled nad dětmi a bránění jim v násilné činnosti je třeba řešit se stejnou rázností jako obvinění se špatného zacházení ze strany Izraelců. Tato šikana a šíření agendy v souvislosti s aktuální černou listinou OSN ze strany signatářských nevládních organizací a celá agenda demonizující Izrael a podporující Palestince v ronění krokodýlích slz místo legitimního zájmu o blaho dětí jsou nejen odporné, ale slouží také k další delegitimizaci OSN a dalších organizací, které se takových podvodů dopouštějí. Místo toho, aby OSN vedla džihád, svatou válku proti Izraeli, mohla by začít věnovat pozornost porušování lidských práv a masivnímu zneužívání dětí ze strany palestinských a arabských vůdců proti jejich vlastnímu lidu i proti židům. Takže toto byl článek z Gatestone Institute, který vyšel 2.7.2023. Autorem je Bassam Tawil a je to arabský muslim žijící na Blízkém východě. Takže to byla zase jiná informace ze světa a z pohledu tohoto autora.